A teďka je tak jako si jdu pohledem, jak to mám, tak si jdu pohledem jakoby směrem tam. Našla jsem nějaké truhly. Otevřeš první struhel a vidíš tam své vybavení. Tohle by mohla být už cesta. Kov kolem vás zaskřípe a plošina se dá do pomalejšího pohybu. Tak sebou škubne, prudce, surově. Tón v hlavě přejde do výkřiku a lana se roztrhne. Prudce a rychle padáte dolů k zemi. Z temnoty vystoupí tvar. Když otevře tlamu, vzduch se zavlní a z jeho hrudi se vyvalí řev. Zní to jako hlas samotné země, který otřese s váma všema. Zatím vykašlete se na to, prostě učíkejte, ty vole! Šepotrnovi, Hibiko a Zarianovi se povedlo protáhnout se dovnitř vlastně do té místnosti, když Jon si všimnul, že Saran a Šepotrn jsou pozadu a nejspíš to nestihnou, tak, jelikož si hodil tu krásnou 21, teda pardon, Grul, Ilan a Saran, tak se ti povede i na poslední chvíli oba chytit a vytrhnout je vlastně z úst Razanotovi. Zabouchnete za sebou na poslední chvíli dveře a slyšíte ten prudký silný náraz jeho hlavy do toho kovu. A teďka tam vidíš ten obtisk té hlavy. Vidíte tam obtisk vlastně čela toho Razanota, jak se vyrazil do těch kovových dveří. A ještě několik dalších sekund slyšíte, jak naráží vlastně do toho kovu, ale vypadá to, že jste v bezpečí. To bylo o hodinku dobré. No, jste celý. Jsou všichni v pořádku. Jseš ty v pořádku? Pohodě. Povedlo se jim mě vytáhnout, takže je to dobrý. To. Trošku tě ten kotník bolí, ale... Trošku. Nic, co bych nezvládl. To bych tě potřeboval od ksichtu. Trošku smrdíš, zakázný prestidigitation. Zapotím. Je to v pohodě, újmu utrpěla jen moje pýcha, takže... Cože píchá? Cože tě píchá? Otočím se a rozlínu se, kde to vůbec jsme. Mám pro vás skvělou zprávu. Vidíte další rezonantní výtah. Ježiš. No. Jsme si Jaká je šance, že dva nebudou fungovat? velice velká. Větší, než bys čekal. Ale když vsadíš na červenou, to vždycky, když nevyhraje červená, tak potom musíš se jít na červenou a ta padne. Důležitý je sadit na tu, která padne příště. No právě. Ty jsi říkal, že tam to je jakoby, když jsem podíval na ten tank, tak ta chodbička, jakože ten tunel, nebo nevím, jak to nazvat, moura, prostě šachta, whatever, že tam má ty krystaly, viď? Jsou ty krystaly i tady? Jakože krystaly soli? Krystaly soli jsou tady všude, to jsou... A jak jsou veliký? Tady už je v těch nižších patrech poměrně malý a spíš zbytkový. Protože už jsou vytěžený. Ale jako by pořád tam jako jsou, ne? No, Nedalo by se po nich lízt jako po horolezecký stěně. spíš ne. Už jen protože na tím nemáš dost jedniček. Jenom prostě bez sůl a druhý se v ruce. Jako... Když jsou dostatečně velký, tak ne. Ty v té ruce vydrží. That's what she said. Ale nesmíš to vlizovat. Momentálně se nacházíte v malé udržbové šachtě, která obsahuje také výtah jako unikovou cestu ven, což je poměrně příhodný pro vaši momentální situaci. A vy jste se momentálně nějakým způsobem vydýchali, odpočinuli si po tom těžkém momentu. A můžete si všichni asi dát 15-minutový short rest, jestli potřebujete, ale vzhledem k tomu, že jsme asi nepřišli o žádný životy a podobně, tak to asi není. Ne. Tak ty 2 životy, no.
Nikdo důležitý nepřišel o život. A někdo... Rasisto. Já jenom použiju Arcane Recovery, abych si vrátil spell slot. Jo. Jo. A pokud teda můžeme pokračovat dál, tak předpokládám, že vy asi zkoušíte zprovoznit ten výtah jako vaši jako jedinou cestu ven. No, Takže hledáme páku. mám otázku. Ten výtah je jakože spojený, takže tím má jakože po stranách a vede to do té špičky a pak nahoru ten? Ne, je taková plošina, která je 4 bodama připevněná k tomu krystalickému lanu, který vede přímo nahoru. Takže 4 lana. Takže je ten výtah stejný předtím. Wow. Já jenom jakože si mám cenu vyšplhat o kousek výš jako na to lano, kdyby se náhodou se odtrhlo nebo něco víc. Že bych byl až tak nudný. Uvidíme za chvíli. Jakoby... Nic se neřekla. A to se dozvíte až za chvíli. Mapa před námi vyloženě napovídá tomu, že se to asi stane znova, že jo? Ale to by to forše. Ty víš, co máš dělat, já vím, co já mám Předstírování. dělat. Tam za pár dědo. Jo, já jdu šlapat na tomto. Na zemi. No tak, no jak se to jmenuje? Počkáš, že všichni budeš pojít. Jo, jasně, že já než tam dojdu, tak je zítra. Pohyb výtahu se pomalu začne pohybovat vzhůru. Tentokrát cítíte, že se trošku víc klepe než před testem předtím, ale zatím se zdá, že vás vytáhne tam, kam potřebuje. Pro upění skupiny. Tyhle výtahy se mají takhle a to je lepší tam než ten předtím. A doufám, že se nic nestane. Jsi si jistý? Jo, Já ti vůbec nevěřím, ale... nebojte, smrti, nic by se nestalo, nebojte. Takže momentálně máte asi takových 5-10 minutek času na to, aby jste, řekněme, buď spolu plánovali co a jak dál, nebo řešili, jak jste se dostali do Protože nemám tady jeskyní. většinou krásně. Jsou tam konkurenci, třeba jako pátna, Jaká- ve kterých jsme, nebo... Jaká konverzace probíhá v cestě na blok? Co noha? Noha už je v pořádku, děkuju. Spíš teďka přemýšlím nad tím, co se stane asi nahoře. Máte někdo nějaký nápad, co nás nahoře čeká? Vzhledem k tomu, že nevíme, jak jsme se sem dostali a kde vlastně jsme. Možná bychom se měli na něco připravit. Řekl bych, že nic pěkného to nebude, vzhledem k tomu, že jsme měli makat a už nemakáme. Pamatuje si někdo, jak se sem dostal? Ne. Ti, Ne, ti, to jsem On si to pamatuje? Moc ne. vím, ale ti, pamatuješ? My jsme se podle mě viděli už. Jméno nevím, proč já ani snažit nebudu. Ale myslím si, že si tě pamatuju. Jo, já už jsem si vzpomněl. To byla dlouhá cesta. A vzpomněl jsem si i já. Toť otázka. 23. 23. Asi jsem si. Vzpomínáš si, i kde? Ale- I kde? Ty si mi pouhal. Jo, to já dělám furt. Myslíš si to ti? Ale vím, že jsi byl v našem chrámu, bývalý, a pak tam si hledal, jak to nezvednu, cetky. No, a, No, a ty jsi hledal toho někoho. no já jsem hledal své, no tam, no. Toho... Jo, přesně. A pak jsme šli, jak jsme tam byli. Jo, přesně. Jo. Jo. A co se stalo, ne? To je... O čem to blábolíte? Řešte to normálně, sakra, co to řešpej? Tady taky. Kde jste, odkud se znáte? Spouště. Pouště? Je, no tak to je. To je taková neobvyklá oblast, ne? Jo, no. A ze severní nebo západní? Ale To je otázka, ne? jednou prozkoumávali jedny ruiny s jednou skupinou a oni od nás potřebovali pomoc najít nějakého jejich kaktusa dalšího. Tak. A kdo se pouště vyzná líp než my, že jo? Co jsi řekl? Jak jsi nás to nazval? Kaktáry jsem řekl. Jo, dobře, já jsem si, že jsme přišel špatně. Ne. Ten fireball, já jsem nechtěl. Ale když už jsme u toho, tak hodím si taky historiček asi teda jako... Bráčko, já si pamatuju. Bráško. No a mám si to taky rovnou hodit, jestli si vzpomínám. Snažíš se vzpomínat? Snažíš se vzpomenout na něj? Pamatuješ si?
Odkud si mě pamatuješ? Odkud mě znáš? Ty jsi utíkal. Já jsem utíkal před hodně lidma a plno různých situací. A 5 minut zpátky. No ne? Teď jsme všichni utíkali. Konkrétně před inkvizitory. To jsem utíkal. Snad nejsi ten... Vím, nebo ne? Pojď si historiček. Pokecali jsme si, no, ale... Nad 20. Výzdu se. Agresivně jsem si vzpomněl. V tu chvíli, kdy vlastně on ti řekne tuhletu věc, tak tebe probleskne vlastně ta situace, ten moment, kdy ty si vlastně utíkal z té inkviziční komory a velmi dobře si vzpomínáš na Jona a na to, kde jste se potkali. Pokusil jsem se ty stráže zdržet, ale koukám, že osudy nás stejně znovu spojili. Ale ty jsi tam zůstal, jak je možný, že jsme se zase objevili na tom samém místě, to už je dlouho. Tohle, co tady, jak jsi se sem dostal, co tady děláš? Osudy Co tady jsou... dělám já? Cesty našich sluncí jsou nevyspytatelné. Nestihl jsem ti ani poděkovat tehda. Nestojí to za řeč. Je to tak trochu v mé přírodě. Dobrá. V mé... Přirozenosti. Já teď taky tu. Já bych se v té hlavě i co mají řeč. Je to v mé přírodě. A já jsem přesně říkala, on si myslel nature a... Já mám new BFF unlocked. A vy jste se teda potkali také, že? Já se taky podívám na ten její obličej. A furt takový to, tyhle. Počkejte, takže všichni už jsme se tady někdy potkali. Nepřijde vám to divné? Víško, jsem potkal lidí, kterých jsem potom viděl znovu. Každý den. A ve stejné situaci? Takhle se jako stává běžně? Já nevím, je to možný. Já už jsem... 16. 16. Už nevím. Rozpomenula jsi na ten den, kdy jste se potkali i na to, že si vlastně hledal ty byliny. A víceméně se nepamatuješ samozřejmě kompletně třeba tu konverzaci, kterou jste měli a podobně, jakože části útržky, ale pamatuješ si jméno, pamatuješ si nějaký pocit, co jsi měla z té konverzace a z toho, co jste spolu řešili. Why you afraid? Jenom takový to. No, zdá se, že si všichni známe. Tak nějak ne mezi sebou, ale na skupinky. Jo, ne. A tak ne. A další, že se jmenuješ. Jo. No, tak Ano. Neznám tě. Ale já tě poznám. ale spíš prezentace. Co se muselo pokazit, že... Bylo tam spoustu dalších. Ne stejný rasy, ale Já nevím. jako by někdo shromažďoval ze všech různých koutů. Já si chci zkusit vzpomenout, jestli jsem ve svých libraries po svých cestách někdy nenašel zmínku o takovémhle místě, jako ve kterém právě teďka jsme. OK. Pojďme historii. Ještě jedna. Studuju těžbu. Ale pamatujete si 13. taky takový 13. ten sen? Ale jako víš o tom, že po Korazánu jsou rozsetý jako solný doly, jsou poměrně, neřekl bych, že častý, ale je jich víc. Ale A vím o tom, si- jako, že ve všech takovýchhle dolech je to takovýhle, anebo... v životě si neslyšel o tom, že by se tohle dělo. Okay. A vzpomínáte si na ten sen, kdy tam někdo mluvil v takové té velké kamenné místnosti? Ty jsi Já- měl sen? No minimálně předtím, než jsem se zbudila v tom dolu, tak ano. Vy ne? Já si na nic takového nevzpomínám. Myslím se dál. Sen je sen, probudíš se jeden. Nice. S touhletou větou už začínáte vnímat horký kurazánský slunce života, jak se postupně sklání, nebo přibližujete se vlastně k tomu sklonu a první z vás už začínají vnímat první dopady jednotlivých paprsků na vaší kůži. Furt už si tě neřekl. A postupně se začíná zvedat nějaká naděje toho, že byste se
z toho dolu mohli dostat živý. Zkuste mít tak nechat spadnout. Ano, budeš tak nutný. Až s hlubokým kovovým doklapotáním se ten výtah zastaví a vy se momentálně nacházíte v polorozpadlý, už dlouho neobývaný vesničce. Podle jednoduchých jako stavebních prvků, které tam zůstávají, si odvodíte, že nejspíš byla sférická, ale už dlouho není obývaná. Zbývají spíš zbytky stěn, nějaký rozbitý nástroje, kusy látek potrhaný, už částečně odnesený větrem, zasypaný pískem, ale jste na povrchu. Nerozpoznám třeba jako, že podle těch uliček a tak, jestli mi to třeba něco nepomíná, nějaký jako nějakou oázu. V životě si tam nebyla. Pokud tohleto místo někdy žilo, tak to bylo dávno předtím, než jste se všichni narodili. A tak třeba vím, co je za čas. Včera není dnes. Zítra nebude dnes. A nikdo tam není. Kam dokoukneme, tak jsme úplně sami. Kam okolo dohlídne, jste úplně sami. Žádné známky života. Hele, mě asi zajímá, v jaký části dnes jsme. Slunce života, ergo první čtvrtina, jasně, Hoď si ale... nature. Mhm. Dost, 24. 24, nice. Uvědomuješ si, že máte přibližně 2 až 3 hodiny do východu Karmínový vesnice. Čili jste ke konci první části dne. Výborný, musíme se ukrýt, jinak tady budu šámule. Jako nepřitížně. Chci možná. Hele, nemůže pomocí Mold Earth udělat jakoby nějaký přístřešek třeba? A Ne, dostatečně na to, aby vás chci se ochránil. podívat tady po těch ruinách, jestli někde by se nedalo, jedna z těch, jsou tam budovy, předpokládám nějaký byť teda zborcený. Všechny jsou zborceny. Nějaká kráva z šachu. Spíš ne, už jo. Já nespím sami. A když se rozhlednu kolem, co teda jako přesně vidím, jakože rovná poušť, jenom prostě polorozpadlé ruiny, nebo v dálce jsou jako ty... Poměrně rovná poušť, co kdysi bývala osada, že jo? Takže to je rovinatý místo. A vzadu, vlastně jak vidíte tu mapku, tak vy se momentálně nacházíte na té plošině, která je vlastně blíž ke mně. A vzadu vidíš vysoký útesy, který tvoří typický takový stolovitý hory, když se to tak vezme. Který jsou jako Korozarskou poušť poměrně běžný, ale málo kdy se v nich nacházejí průrvy nebo nějaké možnosti ukrytu. Tak Jako- jakože jsou stolový. No, to stolová, že vyvýšená plošina, prostě rovná. No právě, jestli jsi se takhle upevnitř. Často tam bývají, můžeme se jako podívat. No. Nebo tak, ne tak často tam bývají, ale můžeme se podívat. Abychom tím nestratili spíš jako drahocenný čas, no. No, chceme se schovat, je to tak? Chceme. Chceme se schovat. Dobře. V jednoduchosti žár obou sluncí je pro všechny, kromě Kaktáreho, smrtelný poměrně dost rychle. Dost to bolí. No, tak... Tak Pojďme se rozdělit, ať někdo zkusí prohledat ty ruiny, co tady jsou, a druhá půlka se podívá po té skále, jestli by tam nebyla nějaká průlom, nebo aspoň má možnost se schovat. a sejdeme se tady znova za, dejme tomu, 20-30 minut. Co jsou to minuty? To je znamení času. Jasně. Jedna. No, v tyhle minuty, jo, jasně. Minuty. Můžu jít ve skupině, kde není on? Jo, čas na doby ledový. Jo, ne. Já se vydávám k těm skalám, abych to tam teda prozkoumala. Jo, ne, pojď se mnou, jdeme prohledat ruiny. Ano. Tebe, pojď. Tak já čekám. Já udělám meeting point. Zapustím kořeny. Zapustím Okay. Sejdeme se tady. A teďka vidíš jenom ty ručičky, jak odbývají ty poličky. Já dělám šipku.
půjdeme spolu hluboko, koukneme se prohráme druhou část těch ruin, ať to zrychlíme. OK, jdeme na to. Okay. Grůle. Možná pomůžu. Proč to zní jak taková ta kaše prostě hnusná z těch, já nevím, středověkých časů. Grul? Grůl. Ne. Okay. Jak se vydáváte ke svým... Kdyby to No. byl drek, nebyl Gruel. Když se vydáváte všichni ke svým bodům zájmu v tuhle chvíli, který chcete prohledávat, tak první věc, která je trošku zvláštní, který si všimnete, je to, že ať už blíž nebo někde v dálce, každá skupina to má trošku jinak, podle toho, kde se pohybujou, tak vnímáte jemný pohyb písku. Ne pohyb písku, který je vyvolaný větrem, ale který vychází z hlubiny pod ním. Jako kdyby se něco pod tím pískem pohybovalo, ale jsou to jemný záchvěvy. Jsou to jemný momenty, kdy si všimnete koutkem oka, že ten písek se nadzvedne a zase se vrátí zpátky do A to původního vidíme stavu. všechny skupiny teda. Všímáte si těch ukazů, protože Ale jsou ne. poměrně častý. Můžu si na to nature check? Můžeš si na to hodit nejčeček. Já bych ráda též. Můžeš taky. Co znamená nejčeče? No, Přírodu. že si hodíš na přírodu. Když to otočíš? Když zjišťuješ, co to může znamenat, ale tak vždycky to Jo, záleží jo, jo. podle 12. 12. 9. 9. Písečný S tím, že mám takový pocit. Takhle. Saran si na jednu stranu myslí, že by to mohlo být jako spoustu věcí, spoustu tvorů, který žijou v poušti. Dík. Hodila jsi 9. 12. 12, pardon, tak na oba. On hodil 9. Jo, si myslím, že by to mohlo být spoustu různých tvorů, který jako žijou v Takový poušti. zkušenosti z předešlého dne pro mě. A k tvým celkovým jako zkušenostem, myslíš si, že z větší pravděpodobností to nebude nic co je nebezpečný přímo, ale samozřejmě můžeš se mýlit. Jasně. V tu chvíli. Ale A Saran místo toho už nabývá trošku opatrnosti, protože ví, že v poušti se kromě jako míň bezpečných nebo více bezpečných tvorů objevují i krystalický škorpioni, píseční červy a další tvorové, který se zakopávají pod písek. Zvířata. Jsou to zvířata. Gotovo. No nic, já upustím od toho, že bych chtěla jít do těch skal, do toho odhledávat a opatrně našlapuju po tom písku zpátky k těm ruinám a snažím se nějak jako upozornit i ostatní na to nějakým způsobem, jako, který nebude až... Já nevím, jak to říct, prostě který nebude až tak moc bouřlivý, jako že ne, že budu dupat, ale prostě stylem jako... A vzhledem k tomu, že jste se každý vydali trošku jako jiným směrem, tak v tuto chvíli, jakou část těch ruin jste se vydávali prozkoumávat, ty skupinky, co šli prozkoumávat ruiny? My jsme šli, já a on, a šli jsme... Kam jsme šli? Nevím, ty Asi- ty vedeš cestu. Tak my jsme šli My jsme takhle, tady k tomu místu, sem. Takže my jsme prohledávali tam ty. Takže já jsem šla s Zarielem, jako by OK, máš poměrně dobrou možnost varovat ty dvě skupinky. A Šepotrn tě nejspíš... Já dělám... On dělá si on je uprostřed. Já si dělám rituál alarmu, tak nějak těma schodama u té platformy. OK, Když si dám tady sebe, jediný si budu jsi ale sám. 20 stop kolem sebe, věci. jasně, Ale fakt spinkám, jo. jasně. Kdybych náhodou už, tak už jsem se zastavil, ale... OK. Dokážeš upozornit všechny, kromě Šepotrna v ten moment. Ten upozorňuji. Tak to udělám. OK? Jakým způsobem? Teď jsem to právě řekla, že ne způsobem jako hej, ale... Aha. Jako takový to... Přesně. Tak nám ukáž přesně, co jsi udělala, teda ještě rychle. Jo, no. Co z toho tak pochopíte? Co mě čumíte takhle? OK. Tak teď si na nás zapískala. No, jsem to pískala. Aha, a já jsem myslela, že tam dupeš. Plavat v písku? Co to dělá? Nejemný nápad. Ona chce, aby jsme zalezli do písku?
Ne, najdi spíš nějakou kurvu. Ježiš, já jsem opět... Hej, ne, nemůžeme do písku přeci, hej, proč bychom lezli do písku? To bude pálit.